Ahoj všichni, já vás zdravím tuhle nádhernou sobotu u našeho dalšího pokračování lookbooku. Tentokrát s pořadovým číslem 6. A co jsem si dneska pro vás připravil? Věřím tomu, že naprostou pecku, protože je to knížka o jednom z nejvýznamnějších podnikatelích současnosti. Knížka Elon Musk. Jestli tohoto pána neznáte, doporučuji se na ní podívat, vyhledat a rovnou i klidně tu knížku objednat, protože opravdu stojí za to. Mně se líbí, že zase provádí v podstatě celým jeho životem, kdy ukazuje na dětství, jak vyrůstal, kde vyrůstal, čím si procházel, co vlastně bylo před spoluzaložením PayPalu, PayPal jako takovej, investování, založení Tesly, problémy, potom samozřejmě i SpaceX a co všechno s tím souviselo. Takže jestli neznáte, koukněte, doporučuji a pro ty, kdo znáte, budu se těšit na komentáře. Ahoj.